Třeba já jsem včera našel Humiho třeba Facebook. Osobní. A osobní? Tyhle. Jo, a to je úplně, z něho se ty kamarádi dělají prdel, vole, v těch komentářích, on tam třeba napíše: nevíte, kde se ženu? Hodně ledu, prostě. A hned tam ty vole pro komentáři, vole, další fyzio další video pro toho čuráka fyzio, prostě kámo žijel, ty vole, se úplně čím udělal na to. No, tak se prostě zaprodal, tak jako on toho nemá malý peníze, si myslím. Nemá, rozhodně ne, ty vole. To je jako... Mě, aby dávali placku za video, ty vole, abych dělal takovýhle hovné, jako. No. Mám zlato. Po prvý životě, tak to je nejvíc hustý třeba. Ty vogo, počkej. Ty vogo. A nekecáš náhodou. Ne, fakt je. Ne, to je marný, vole, tohle. Stop. Já jsem si myslel, že se sněl ještě zaměřit na rudý prášek. Rudý prášek, to fakt se tak překládá. Či já mám tady fakt, teď jsem ho fakt našel, počkej. Tak hoši, teď se ukážu, jestli to přežiju nebo ne. Ne. Kámo. Ty jak začal řvát, tak někdo umřel, já si myslím, že to byl. No, já si myslím, že já málo můžu. Já jsem jenom tak pomalinku viděl tu lávu, jak teče, a jenom se ten inventářem pomaličku proklikával. Bože. Já jsem našel spawner a spawnul se dalších 5, co to jsem tam došel. Tak to jo. Ale mám rudý prášek. Rudý prášek. Máš rudit? Ne, je to červený. Je to nedrvar. A jestli aspoň jeden komentář se nejde chytrák, co mi začne říkat, k čemu to je, já vím, k čemu to je. Já mám půl hápka, kámo. Proč máš půl hápka? Co? Protože zombíci. A jak to by ho zabil zombí dokonce. No, tak jo, tak já jdu rychle kraftit jabka, protože tohle se mi nelíbí. Ty vole, kámo, jsi mi zabil zombí, fakt, už ty zase. Dia! Ty hráči občas tady hrajou jako zombíci, to jakože. No to je pravda. Kdyby náhodou tě nezabil zombík, tak už nikdo tady zabil zombík. Nějakýho asifa. Všichni ty noví hráči, co to hrajou poprvé, tak bych jim dával přednázev bot. To bylo super. Aspoň bys mohl odlišit hned. Kdo je kdo. Kámo, ta kejvka je jak obrovská. Kámo, jak můžou tak umírat? Já to nechápu. Oni jsou šikovní. Já jsem takovej tady v pohodě. Ani tady to netryhardím. Jo, zatím jo. A jakože já to ani teďka netryhardím, já to tryhardím vždycky na streamu. Tam se vztekám, tady jsem v pohodě. Taky mám na to 4 lidi, ne? Mě to dělali za mě. No asi. Taky jsem našel prášek nějaký. To se radši nebudu ptát, jaký prášek. Počkej, aby to tady jakože všichni na tom serveru tryhardíte, jo? No. Jo, jasný. Ne, počkej, jakože fakt. Ne. Jo, tohle je. Pro jistotu. Děkuji. Prosím. Teď doufám, že někdo z vás kontroluje, jestli tady někdo je, protože já nemám minimapu. Já mám. Kuro. Nemáte někdo lapis navíc? Jo. A. Já si dám na meč knockback, to je cool. No, to je ta poslední. Věc. No. Ale no, tak se. To je pro vás, že jo? Jo, tak se budu knockbackovat. Že full protection 4 je v pohodě, no. Já mám full protection 3. Já mám jediný, co mám dobrý, je meč. Jo, tady dál. Jsou vlevo týpce. Vidím. Takže, potky, jak tě to učil Antis? Jak tě to učil Antis, vypít potky? Jo, jenom vypít potky. Jenom tak, jo. A pak to nechá všechno na něm. Připravím. Tady je. Ajajajaj, co to slyším. A jo. Mapu, mapka! My jsme tady sekli všichni tři, to si děláš srandu. Tože? Ne, dobrý. Jo, on je tamhle. Klidu. A je mrtvej. Mám ho. Ne, tak ne. Nemáš. No, já myslím, že mám. Mě neuteče. Počkej, no jsem, a teďka bys to udělal zrovna ten já jsem trošku mimo svý bodyguardy, já jsem trošku nedáhoř. Ale já jsem za tebou, nebo. Hej kámo, ale tak dobrý tomu říká něco, že? Furt máš. Teď jsem je kompletně ztratil. Já sám doprava. No. Okay. Dobrý, mám ho, zabil jsem ho. A za náma je tady někdo v jezeře. Jo, tak je. Jezeře. Tak jsou další dva, pojďte sám. Nerybaří tam náhodou? Pojďte na druhou stranu, tak jsou dva. Víš se, teďka už za chvilku bude léto, tak si koupou. Podle mě to je ten, co má ty dobrý boty, co? Já mám taky dobrý boty, víš. Aha, okej. Okay. Já mám možná taky dobrý boty, hele. Lol, easy. Tyjo, to jax? Jax. Jax? Taky další. A jo. Zneškodnic. No. Eliminado. Mafie, tohle. Ah, provazec. Já jsem se zatím nikdo nedodl. Provazec. Já si protrval asisty. A tady jsou tipci od nás. Vlastně. Dobrý, furt držíme formace, je to v pořádku. Je to v klidu. Nedržíme, já jsem v díře.
Mám minutu na to, aby jsme je zabili, potom mě dvě počky. To stínám. No pěkně, dobře vám to dá. Je nemrtvej, není. Má půlku srdíčka, má jedno srdíčka. Já někoho zabiju, ne, počkej, jo, to je Antis. Ok. Oni mají stejnou barvu jak my, já se v ní neorientuju vůbec. To je prokoně toto. Prokoně. Au. Mrtvej. GG. Hele, tohle bychom měli vyhrát. Hrajeme proti Kozama a Leo CZ a Spendrick. Měli vyhrát? Kozama. Ne, ale on se tak jmenuje, počkej. Kozama. Hrajeme proti. To je špatný pojem, mohli bychom. To je náhodou dobrý, to protože potom tě zabila, že no, zabil mě Kozama. Víš, jak jakože, jakože čím tě zabil. To si představ, že ti prostě někdo lískne a poleží se, když dostaneš. Jako měl jsem takovou spoužečku, no. Jako nebudu lhát, na základce jsme měli taky takovou, akorát byla o ročník níž, no. Ale tak jsou, tak jako zama. Každý měl na základce aspoň jednu takovou holku, která byla trošičku na tom... Trošku dobře, obdařena. Vyvinutější než ty ostatní. Ne, tvej. Lol. Kozama! GG. Jednoduchý. Stále jste si úplně třeba nejvíc dobře. No, Antis už je v běhu, vole, ten už to... Už. Antis! To fakt, ne? Jo. Fakt? Tak pojďte. To je nás zpět. Ok, zabijem tu houbičku. Ne, ty zabij Sašu. Tak pojďte ale. Sašu. Tam. Ježiš, mě zase vypršlo, vzíhaj. Ne. Ne, řekl, že už zase uběh měsíc. Nic pomoci. Já ještě kováři. No ale oni se trépe. Já jsou tři, pojď zpátky. Já jdu pomoci tím psovi, nice. Dobré, ne. Bacha, jde ti dozad, kvinci. Toho běžte aspoň. Já ti jdu help. Dělej. Tadíčko má, tam si jo. Holy fuck, jíš jel záda, kámo. No. Kováři, pojď sem, dělej. Běžím. Po mně tady další tým, já musím zdrhat, kámo. Běžím k vám. Určitěj nám. Pojď na mid, nevím, jestli jsi. Na jaké jsi, tady jsi. Jo, tam kde jsi šel. Jo, tak pojď, jdeme do tamtoho týmu, ale já si myslím, že nám Antis půjde záda teď. Když to jsou ty oranžový. Nemáte Gatling? 8, na. Jo, dík, já mám prostě. Pojďte. Já mám Depstrider. Počkej na nás. Máš Depstrider nebo nemáš? Nemám. Na, tady máš boty s obyčejným, nevím, jestli ti nějak pomůžu. Tady, tam jsi. Kurva, pojďte. Kováři, já nemám. Já nemám Depstrider, ale mám nějak pomoc. No to bude z té vody, kováři, to prohrám tenhle ten fight, jestli budeme fightit ve vodě. To z té vody, Dary. Kým si máš jen velku? Já mám. Je to. Na. Sharpne zpětku mám, tak ty mají šanci. Jsem full pro 4, sharpne zpět. Kdyby to hitoval, tak je to taky dobrý, vole. Ale shit má. Hej, kámo, po mě jdu dva. Kováři, utíkej. Po mě jde Aleši. Dobrý, Aleš tam zapil, pojďte. Ten tě bude zdrhat, mám poslední gapl opět. Help. Máš regen. Oni jo. Už jdu? Jebej, můžeš přidat gapl. Mám tři apel. Kámo. Mám ho. Kováři, nice. Bacha. Nice, bacha. Rychle po něm. A bacha na Antis. Napíšu sami, že panic, kámo, to jo, vole. Ale jdu nám záda. Srto. Já nemám backlay, nemáte nikdo. Já ti dám, já mám 20, pojď sem. Dělej. Bacha už jde. Taky nemám GP, ale to poli. Ty dáme. Nemají silný armor, ty dáme, mají sami věci. Jo, já jdu do tebe, vole. Ten nechodně zaplay, help. Jdu. Máš regen. Dobrý. Nice, kámo. Respektujem. A rozdělili by se teda Saša a Antis. Cože, že to lívli? Nebo co? Ne, že se rozdělili. Aha, už tak to je dobré. Už tady jdu Andotu. Tady máš. No. Já si musím spojit taky hlavně. Bacha. Saša má málo útěka. Saša má 2 ne 8. Nevadí. Jo, nes už tam sám. Už tak. Nevadí, Sašu zabiju. Já jdu tady do těchou. Tak jdem po Saši. Jej naběhnu, budu tady. Odpojila to. Ona se odpojila. Tady, tak máme Antise ještě.
Bacha za tebou. Pancot. Pak, jo, mám. Nice. Zapal jsem ty dva. Hele, Antis. Jo, Antis. Zdrav do vody, tak použím. Dávno po kopci do tenhle. Nemá podkyp, je podkyp. Dělá. Nemá podkyp. Tak teď nejde. OK. Myslím, že ten typek absolutně nevíde, jako. Ten si tu těží houby, vole. Jak to nech, potřebuje. To nemůže říct. Tady, to víš, že. Kováři za Kingsadore! Kováři za Mohl jsem mít 10 kg ty koňů. No a nakonec bych chtěl poděkovat všem mým úžasným členům, který můžete vidět tady na obrazovce, takže díky moc, je to neskutečná podpora. A pokud se vám video líbilo, dejte like, odběr a uvidíme se u dalšího, takže ahoj.